Přátelé, vítejte, vítejte u dalšího dílu tady Farming Simulator. Dneska si tady sklidíme pole. To je zakázka, takže vysílá nebo nevysílá už? Fakt zajímalo. Byste nevím, jestli mám obraz. Mám obraz. Tady vysílání mám. Čau, čau, čau. Otázka, jestli mám. Jo, obraz a signál. Tak vůbec nevím, jestli mám obraz a signál. Netuším to, nevidím to. Zkusíme se podívat, tady, který. Vůbec máme obraz. Signál. Tak prý se offline. Zajímavé. Tak počkat, tak to stopu.